Čtou vaše děti rády. Právě pro ně přináší vydavatelství Egmont nové příběhy. Rozvíjejte fantazii a pronikněte společně do pohádkového světa kouzel a dobrodružství. Časopisy, první čtení a pohádky, zábavně naučné sešity, komiksy, filmové příběhy, fantazy, sci-fi, dívčí romány a mnohem víc. U Egmontu si vybere každý. Navštivte nás na egmont.cz.